Hi everyone, I'm Teresa the teacher. Vítejte u videa Trpný rod do 3 minut. Jak to vypadá? Třeba he was eaten by zombies. Was eaten by zombies. Byl sežrán zombíky. The book will be published next year. Kniha bude vydána příští rok. The play wasn't written by Jara Zimmermann. Ta hra nebyla napsána Járou Zimmermanem. He has been arrested. Byl zatčen. The house is being built. Ten dům se zrovna staví. Je tam sloveso být ve správném tvaru, ať už jde o jakýkoliv čas nebo jinou gramatiku. A pak pravidelné sloveso s ed na konci, anebo nepravidelné sloveso ve tvaru třetího sloupečku. Pokud chceme říct, kdo to udělal, tak za to můžeme dát by a toho pachatele, nebo toho, co za to může. Jako by zombies, nebo by Jara Zimmermann. Jak převést činný rod na trpný? Zombies ate him. He was eaten by zombies. Vidíme, že zombíky místo podmětu dáme až nakonec za to by. Ate se změní na was eaten. Ate a was eaten jsou ve stejném čase, minulý prostý, ale ate je činný rod a was eaten je trpný rod. A z toho him, což byl původně předmět, uděláme podmět. He. Na co si dát pozor? V češtině trpný rod existuje taky. Dům byl postaven v roce 1930, ale v angličtině se používá častěji. Sloveso může být v jakémkoliv čase, nebo může být za modálním slovesem, třeba can be published, should be published, will be published, nebo i jinou gramatikou, is going to be published, třeba. Pozor na nepravidelná slovesa. To, že tomu rozumíte, neznamená, že to umíte, musíte to nacvičit a používat. Jak to nacvičím? Najdu a udělám si co nejvíc cvičení na trpný rod, anglicky the passive nebo the passive voice, a můžu poslouchat a zpívat písničky například Love You Like a Love Song od Selena Gomez nebo She Will Be Loved, Maroon 5, All You Need Is Love od The Beatles, anebo, aby to nebyla taková idylka, Moonlight Shadow od Micah Oldfielda. Pokud jste přežili rémíčkovo zpívání, dejte tomu palec nahoru, jinak komentujte, doporučujte, odebírejte. Thank you very much and see you next time.